Dobrý večer, já bych ještě dal krátký úvod, než spustíte. Případně promiňte moji češtinu, protože někdy se projeví španělština, ale důležitý je, že předpokládám, že tady je intelektuální výkvět a chytrý hlavy, který pochopí to, co říkám, to, co budu říkat na začátku, že pochopí, že to není poučování, ale je to spíš inspirace, která nám může pomoct v tom, že nebudeme vytvářet krásné věci, které můžou být jenom zbytečné, ale budeme se zamýšlet nad tím, z jakého to je materiálu, že je ekologický a že nějakým způsobem reflektujeme, jak se vyvíjí naše planeta. Prosím vás, toto jsou stáhnuté obrázky z webu Al Goreho, viceprezidenta bývalého Spojených států, který natočil skvělý film spolu s režisérem Guggenheimem o změně klimatu na naší planetě. Ten film se jmenuje Nepříjemná pravda. Proč to říkám? Sám za sebe se stydím, že kolikrát používám materiály, které jsou nerecyklovatelné, jsou z ropy, protože všichni si musíme uvědomit, že za 50 let nebudeme moct tyto materiály používat. Příklad. Minulý rok jsme dokončili pro společnost Vodafone obrovský projekt, kde jsem používal polyamidové folie, které jsou z ropy. A teď vlastně přemýšlím a stydím se, proč jsem je vytvořil, i když samozřejmě to zadání vznělo. Vytvoř něco měkkého, vytvoř něco, kde se budou lidi cítit příjemně, kde budou relaxovat, kde budou, když budou scházet z horních pater, budou obědvat. Nicméně, já to říkám znovu, aby vás to inspirovalo, že pokud cokoliv budeme vytvářet, aby jsme se zabývali tím, jak se vyvíjí změna klimatu a jaké materiály používáme. Toto jsou zadní pohledy. Ozývá se Luka Křížek, vytvářeli jsme ve spolupráci s Dotarchitek, já bych to zmínil, neboj. Tak, to jenom pro vaši představu, je to 40x20 metrů, 10 metrů na výšku, s tím, že to jsou pracovní záběry, kde vidíme, jak se vytváří jednotlivé vlastně prostory pro bonsaje, které byly znovu dovezeny a stály byly velmi drahé. Sám proto říkám, že zkouším kritizovat sám sebe, nicméně pro vaši informaci dál, všechno se to skládá z 600 metrů čtverečních polyamidové folie, která byla napínaná pomocí horkovzdušných kanonů, který vlastně po vypnutí způsobili to, že samotná mohla stydnout a tím pádem vytvářela úplně exaktní tvar. Můžete se na to podívat, je to tady blízko ve Strašnicích, blízko krematoria v jejich centrále. Blízko krematoria. Všimáte si rotační proudu energie, protože to zadání od DOT Architect znělo vytvoř proudy energie. Tady vidíte ještě pro vaši informaci, jak vlastně to vznikalo. Tam je zajímavý moment, jak ta konstrukce se dole prohýbá. Když jsme dělali výpočty, simulace počítače, tak i tak se nám to pohybalo o 2 metry a potom jsme museli vytvářet nový konstrukce. Což tohle je teda stav ještě před potáhnutím té folie. Tady vidíte třeba prosvítání, je to teda ocelová folie, to je ocelová konstrukce v kombinací s aluminiem. Tak. Ještě uvidíme znovu další pracovní záběry, které to ilustrují. O tom, jak se obalují a postupně vzniká ta hmota, která, pokud se jí nedotknete, tak vytváří dojem něčeho pevného, jinak je to jako blána, jako membrána. Toto okno vzniklo na požadavek banky, která tam sousedí a oni vlastně ve smlouvě, tady je to pokryto, ve smlouvě mělo, že chtějí neustále vidět dovnitř, takže jsme vytvořili takový tvar, který mě teda nevadí, ale asi bych ho tam nedal. Jinak celý ten tvar stojí tady na té jedné noze. To jsme spolu s panem Šejnohou a s Jakubem, s Janem Novákem, s ČVUT počítali v ANSYSu programu. Tak.
Byl to jeden z karbonových stolů, který jsem si přál, aby v tom prostoru byl, nicméně dot architekt šli jiným směrem. To je spíš organický směr, oni chtěli vytvořit vlastně takový kontrast s tím, že to je z druhé strany, s tím, že je to teda... Je to karbonové vlákno, které se používá podobně... Karbonové vlákno, které se používá ve Formuli 1 podobně na kokpity a vlastně tam tady to je teda laminovaný aerodynamický. Viděli jsme to... Sežít sem? Určitě. Jo. Určitě. Tak potom ti dám mikrofon, až to dokončím. To je část toho karbonového stolu, kde vidíme tisky takzvaných fluidních Formuli 1, což jsou kokpity Formuli 1, posílaný partikly, které vytvářejí v podstatě tvar pocitový Formule 1, ale v podstatě to zůstává už jenom pocitu, který je organický. To už jsme mezi tím teda prošli na jiný projekt, jo? Který se jmenuje Fluid. Vidíme záběr do galerie, kde jsou na stěnách obrazy tužových maleb, kdy vlastně to je období, kdy odpočívám a vlastně snažím se nevytvářet nic hmotného, abych nezatěžoval to okolí. Vlastně, když mám zavřené oči a vlastně pomocí tužové malby maluju obrazy, které vznikají během pár sekund. To jsou objekty, které vznikají pomocí rapid prototyping. Je to analýza textu asi 3000 slov, kdy potom pomocí laseru se vytváří objekty, které, představte si to, jak když já teď mluvím, tak ty slova jsou přetvářeny do formy, tak jako překlad třeba z angličtiny do češtiny, tak toto je překlad jazyka do formy. Tady jsou detaily těch obrazů, které vznikaly při meditaci a souvisí teda s tím celým projektem Formule 1, tak jako jste viděli ten obraz kokpitu, s tím, že to vytváří vlastně tvar, kde se vyměňují pneumatiky, což je překladu duše. Vidíme znovu, teda končíme prezentaci, vidíme znovu pohled na velké tornádo, kde chci znovu teda připomenout ten stav naší planety, která pohledu to může být krásný, je to nádherný vír, že jo, ale nicméně ten vír je silný a čím víc je teplejší vzduch, tak tím je silnější a ničí nás. Tak krásný večer.